skenuje to na knihovna v rámci projektu WebArchiv, takže my všichni jsme pro budoucí generace tam uchovaný, až někdo bude chtít bádat, nás tam všechny, každýho jednotlivě. Najde jenom chci pochválit slovenský dům, místo neobyčejných setkání, potkala se budu úplně náhodou. A je to úžasný kreslník. A je to úžasný člověk. S tím, že to v životě nemá jednoduchý. Má komplikace se srdíčkem. A ve své podstatě příští týden ho čeká na poslední operace. A i když mu nikdo nevěřil, tak všichni lidi okolo něj věří, podporují ho. Já mu taky věřím, podporují ho. Jsme kamarádi. A pomáháme s básněma, je to bezvadný. A je to jeden z nejlepších malých kluků, který ho znám. Tady jeho kamarádka Adélka, která ho vyprovodila, že na takovýhle věci chlap prostě nemůže jít sám, když je svatý Valentín, že jo? Prostě na ní dává pozor. Dneska umíte se spát, to jste jenom vážní. Směj se. No, to by bylo vesmí. Ne, já to jsem strašně stará. Upadne nám, směj se. Zorko, podívej se taky na nás, když tvůj obličej taky patří. Dobrý. Díky. Tak, a teď to spolu pokřtíme, no. Takže to musíme otevřít. Budeš otvírat se mnou? Tam to nakápadá. Všichni brzy. Je, Přibijeme si. Já.
A jdeme druho. Pojďme druho. Počkej, dáváš jim to správný, jo? Ježíš, no. Jo, já mám jim nám spal 3 dny. Tak, musíte na nás všichni vidět. Koukuse, všichni na nás musí vidět. Zorka, všichni. Všichni se podívají. I Zorka se podívá. No a aby byl vidět děti, tak. Podívej se do kamery. Alexi, je to, co to je? Je to sladký? Ne. Nemáš to špatný? Ne, já mám. Má správný. Já mám taky svůj. A ty máš venku břiško. Počkej dám. Tak, tam je nemercitová. Jo, Alexi, prosím tě, tady máš ještě dárek. Jak se to tady hezky uváděl. Dopředu, tady to je to vexeslo, tady. Tak, jasný. Pozor, mikrofon. Tak, a na začátek. Alex ještě díky tomu, že je svatý Valentín, tak si ve sebou spoustu valentinských dárečků, že jo? Že každý, kdo to je, tak si zaslouží, aby to s náma oslavil. Tak. To byla jenom taková technická a já jenom tady k tomu slovenskému domu. Protože ve své podstatě o sobě nic moc nepublikuju, známe jenom přátelé, kamarádi, tak bych tady rád prozradil, že jsem první Čechoslovák, co se narodil v Africe. Takže být na český nebo na slovenský půdě je pro mě čest a je mi úplně jedno, kde jsem a zastupuji úplně všechny. A je to výhoda, že jste na slovenský půdě dneska? Něčem zašlo. Tak. České a do slovenské. Alexi. Tak my se pokusíme s Alexem zarecitovat. 28. ledna jsme napsali nyní verš. Bára mi Bertíka pořád brala. Asi nic, asi se stydí. Jen sama si s ním beze mě hrála. Tak tohle by to nešlo, moje drahá. Bertík je jen můj, moc mě pomáhá. Tak a zatleskejte hlasy. Mám poděkování kamarádky z Londýna, jedné spisovatelky. Nechám to, je to v angličtině, takže s Alexem bychom měli problémy, kdybychom to překládali dohromady. Mlčeli bychom, že? Tak, budu vám recitovat svý básničky o lásce a průběhu toho i básničku, kterou jsem napsal právě pro Alexe. Hrozně jsem rád, že tady můžu mít křest,
že dorazili přátelé, známí i neznámí, že dorazil Alex, s kterým začínáme tady tu úžasnou spolupráci. A začnu písničkou, básničkou. Anděl se zamiloval do anděla. Neříkej, že jsi to sama vůbec chtěla. A anděl se zamiloval do anděla. Neříkáš nic, jsou zbytečná všechna slova. Jaká je barva lásky? Snad indigová? Tu lásku, co v nás trvá miliony let, o které básnici dál budou vyprávět, a která spojí v jedno nebe a peklo, miluji tě, ďáble. To mé srdce řeklo. Tečou mě slzy, neboť já nejsem anděl. Mám kopyto, ocas, to vše je můj úděl. Jsi mě tak vzdálená, nemohu tě lapit. Jen se tě dotknout a tvé duše se napít. Být chvíli tvým andělem, dotknout se nebe. Mou duši to skolí, to slovo tak zebe. Tvá skutečnost mě pálí, možná mě zničí. Jenom miluji tě. To mé srdce křičí. Odlož svá křídla, já odložím kopyto. Tak přijde na světlo, co bylo ukryto. Jsme tolik jiní, taky máme své pány. Buďme sami sebou, buďme chvíli sami. Sleduji tě stále, jsi krásné růže květ, ke kterému však nemohu přivonět. Je to celé dar, nebo velké prokletí? Že oba nás ničí malinké oběti. Nemohu již dál, Lucifere i Bože. Mé srdce to napíchlo na špičku nože. Již nemusím žít, sám ochutnal, já ochutnal lásky. Na mé duši nemám jizvy ani vrásky. Mé bytí se naplnilo, cítím jedno, že vyšší moc je za všechno odpovědno. Přestože to nebylo mým údělem, já jen díky tobě jsem byl chvíli andělem. Alex, superhrdina. Alex, to je malý drak. Lítá si tak do oblak, neposedí chvíli sám, anděl, co ho v sobě má. Jeho zlaté kadeře, někdo klepe na dveře, hudba hraje dokola, klid ho nikdy nezdolá. Přišla za ním návštěva, radost přišla do chléva. Láska v každém pohybu osedlá i ve rlivu. Je to super hrdina, když mě sedne do klína, překonal už sám, sebe zasloužil si i nebe. Každé jeho zvířátko obejme vždy nakrátko, plyšák nebo každý pes vynes by ho do nebes. Obejme ho, nepustí, všechno zlému odpustí. Alex jako Spider-Man, kdo by nebyl ohromen. Hulk, Captain America, říká sám to, co říká. Přestože se unaví, on i já to každý ví. Je jiný v každém kroku. Je strast, nastaví soku. Přestože sám je slabý a život ho tak baví. Věří v sebe, životu. V sobě nemá prázdnotu. Čistou lásku jako ryba jeho zvěrokruh. Alexi, pane Bože, tvůj cit na ostří nože. Jsi zvíře a já kráska, to může být jen láska. Děkuji ti, Alexi. Život je jen o štěstí. Štěstí mého srdíčka, ty jsi jeho jiskřička. Ty jsi dár a já jsem víla,
co život obhájil. Alexis Amoret, všech úžasných historek. Přivez draka, že mám od Alexe malýho draka, ale on má malýho velkýho draka a my jsme to měli stejný. A protože si myslím, že přemalovaný písničky, teda básničky, nemusí být ten vážný, můžou být i veselý, tak tady vám přečtu jednu veselou básničku, podle mě teda, protože každý potom vidí něco jiného. Z nebe spadla jako hvězda. Každý si tam najde, co chce. A vrazila do mě žena, udivená, ohromená. Z nebe spadla jako hvězda. S ním, anebo se mě nezdá. Co děláš, ty snad nemáš oči? Máme. Do kterých ti každá skočí. Omlouvám se, milá dámo. Právě tu mám rozestláno. Pozval bych vás na taneček. Jako nějaký pitomeček. Ale jak vás to napadlo hrát tu všem lidem divadlo. Jste celá. Já jsem kus chlapa. A kde jaká poměla pá? Předvedla úsměv na tváři. Co to vás odvést k oltáři? Když vás blízka vidím, ženu, celý svět hned zapomenu. Ta hladnost v každém pohybu. Jste krásná a už se nehýbu. Nic neříkám, ještě aby. Vy nevypadáte tak, nevypadáte jak slabý. A vlastně v tomhle podání říkáte svoje vyznání. Ano, setla jste mě hlavu. Když jsem byl jen částí davu, a teď před vámi se kloním, dokud slzu neuroním. Tady vzal jste mou lásku, povozím tě na ocásku. Budulínku, stávej v bytě, dřív než řeknu, miluji tě. Chytrá jako liška, paní, zlehka jsme se dotkli dlaní, zastavil se sám okamžik a celý den, nebo jen mžik. Dotknula se naše ústa, náhle vášeň, která vzrůstá, pohltila muže ženu v boji citů estrogenu. Cizí muž a cizí žena padly oba na kolena, pak vyletěli nad mraky prožitě spolu zázraky. On a ona byli jedno, vše i celé nekonečno. Hvězda, která spadla z nebe, příště může trefit tebe. Přečtu něco, co teda nemám v knížce, ale ta básnička se asi povedla, protože je jedna z nejčtenějších. Přeji se změnit celý svět. Někdy, zítra nebo hned. Rozdávat radost i lásku. Svůj život nedávat v sázku. Přeji si žít vedle tebe, smát se, brečet, vidět nebe, jen prožít si svůj velký sen, i když je noc anebo den. Přeji si rozdávat všechno, myšlenky, víru, nekonečno. A tak jako malé dítě, každý den říci, miluji tě. Přeji si s tebou usínat, každý den se s tebou
každý den spolu začíná. Polibkem také s úsměvem objevit i být objeven. Přeji si tě jen sledovat, z každé chvíle se radovat. Cítit v každém okamžiku, že jsem tvůj, ty uličníku. Přeji si sdílet mou radost. V mém srdci tvé srdce bije, nikdy se to nerozbije. Přeji si jen tě obejmout a společně život dojmout. Slzám taky naplnění, plnit si sny naše smění. Přeji si tě políbit, jestli to tvé srdce cítí, něžně, taky velmi sladce. Žít s tebou jako v pohádce. Přeji si tě pohladit a na klín si tě posadit. Pak dívat se tě do očí, slavit s tebou to výročí. Přeji si já tolik věcí, život jako voda přece. Plyne a já ti děkuji za to, že tebe miluji. Číst můžu celý večer, jenom... No, ještě dej tak dvě, tři a pak... Tak. Studánka čistá nebo plná tuše, narostla ti křídla nebo padáš dolů, jsi na trůnu v přítomnosti apoštolů. Jaké jsou tvé city, jaké jsou emoce, cítíš se klidně, bláznivě, divoce, kanou ti slzy, směješ se a nevíš proč, cítíš se krásně, vnímáš štěstí kolotoč. Vidíš svoji sílu, velikost i krásu, melodii lásky tvého srdce hlasu. Umíš lásku dávat a také přijímat, pohladit druhé srdce, něžně objímat. Kvety jsou jahody plné sladké lásky. Rozdáváš je bez slova i bez otázky. V té nádherné kouzelné přítomnosti otvíráš stavidla, svoji smyslnost. Vidíš v sobě anděla, ďábla, člověka. Koukáš se zblízka anebo zdaleka. Zpíváš si radostí a při chůzi tančíš. A svou vlastní cestou za svým snem si kráčíš. Ještě nějakou pecku poslední. Pecka poslední? Pak ne.
Ta vápna. Tak 3 měsíce. No to už jim. Tři krásné měsíce lásky. Člověku z toho vymizí vrásky. A všechno naprosto bez nadsázky. Radost bez odpovědi i bez otázky. Každý okamžik po tvém boku dává radost mému srdci. Každý z nás je v šoku, jak žijeme život bok po boku. Daleko nebo vedle sebe, jednoho mrazí, druhého zebe. S tebou já dotkl se nebe, poznávám krásu, boka i sebe. Život bez lásky už nemá cenu, nikdy sám sebe bez tebe nedožil. Poklad ukrytý do vody i do plamenů, zapsaný v srdcích, na kousek pergamenu. Každá vteřina po tvém boku vydá v životě na 1000 kroků. A život se žije bez úroků, život jak Eden, bez šrámů i šoků. Dáváme lásku a zhášíme tmu, jsme zrozeni pro svět, píchou se tmu. Tančíme spolu v jednom rytmu, píšeme rovnici ve vlastním algoritmu. Nemusíš nic říkat a vidím vše v tobě. Naše srdce cítí to, co si dávají obě. Jsi překrásná v jakékoliv době. Dáváme všechno všem a hlavně sobě. Do světa křičíme, miluji tě. Vy hvězdy na nebi, jistě mě pochopíte, že tohle je najednou důležité, když své city před sebou netajíte. Láska mě dala na záda křídla, krásnými pocity plní mě magická řídla. Kapitán života stojící u kormidla, na správné cestě, s pravidly i bez plavidla. Takže děkujeme Alexovi i Andělovi. A teďka bych poprosila Pavla Vášnícky od Tomboli. Máš. Aha, tady se dávají dálečky, takže... Zatím mi dej ty věci, prosím tě, dej mi místky a dej mi ty věci. Nyní, dámy a pánové, Alex rozdává dárky. To je, myslím, poprvé v historii DPK, co